Slovo. Dobrý den, děkuji za slovo. Nejprve bych teda začala opravdu od začátku. V hlavním městě Praze, území a v této lokalitě, jmenuji se Ivana Jakoubková a jsem vedoucí odboru stavebního a infrastruktury. Takže ještě jednou, územní plán v hlavním městě Praze platí od roku 2000. V této lokalitě, pokud se podíváme o města Prahy, totažmo IPRu, děkuji, tak tam naleznete, v jaké oblasti se právě nacházíte. Tato oblast byla vždycky určena pro zástavbu. Nebylo tam žádné, zrovna na těchto pozemcích nebyla žádná omezena žádným kódem. Znamená to tedy, že stavby, které se v této lokalitě staví, se mají přizpůsobit území a charakteru podobného v okolí. V této lokalitě stavebník Central Group požádal o umístění několika staveb. Jedná se o stavby označené jako A, B. Místostarosta Budín řekl, v současné době mají stavby s označením A nepravomocné ani územní, ani stavební povolení a stavby označené C taktéž. Jediné stavby, které může Central realizovat, jsou stavby označené B1, B2. Územní rozhodnutí na tyto stavby bylo vydáno v dubnu roku 2004 prvoinstančním stavebním úřadem Městská část Praha 5. Proti tomuto rozhodnutí bylo řádné odvolání, které prošlo přes magistrát, kterým je odvolací orgán odbor stavební magistrátu. Ten potvrdil rozhodnutí prvoinstančního stavebního úřadu. Pokud je toto rozhodnutí pravomocné, a toto rozhodnutí je pravomocné a nabylo právní moci 8.2.2009, mohl stavebník požádat o stavební povolení. Stavebník tak učinil a stavební úřad první instance, kterým je městská část, vydalo stavební povolení 23.11. roku 2011. Proti tomu stavebnímu povolení opět proběhlo řádné odvolání, které skončilo na magistrátu. Magistrát rozhodl, že stavební úřad rozhodl správně a toto rozhodnutí je pravomocné a je v právní moci od 13.10. roku 2014. V tomto... Mohu pokračovat? Určitě ano. Děkuji. V tomto rozhodnutí magistrátu byla pouze doplněna podmínka, která říká, že odvolatelé mají nárok na odhlučnění a minimalizace hlukové zátěže a hygiena předepsala oplocení, které má být takové, aby minimalizovalo. K tomu řízení byly doloženy hlukové studie, které hygiena posoudila. Podmínce, kterou magistrát doplnil, znělo, že tam musí být vybudováno oplocení, které bude výšky 3 metry. O toto podmínku to bylo doplněno. Dále stavebník má koordinovat veškerou stavbu s ostatními stavbami. Panu Formánkovi jsem již odpovídala, že které mají pravomocné povolení, to znamená objekty A a C je nemají, to znamená nemůže probíhat s nimi koordinace. V tuto chvíli stavba objektů, vlastní stavba objektů B1 a B2 probíhá tím způsobem, že musí být vytvořeno zařízení staveniště, pak teprve můžou kopnout do země pro vlastní stavby objektů. Osobně chodím na tu stavbu a osobně se tam dívám. V úterý jsem se byla podívat na podnět, který jsme obdrželi a znamenalo to, že stavebník užívá
staveništní přípojku, kterou nemá povolenou. Tato staveništní přípojka byla povolená stavebním úřadem na dobu 12 měsíců a uplynula jí lhůta. Ta staveništní přípojka je vybudována a byla vybudována v době platnosti toho povolení. V tuto chvíli není nepovolená, je pouze neoprávněná. Z tohoto důvodu to je termín zákona, který musí stavební úřad ctít. V tuto chvíli stavebník nesmí tuto staveništní přípojku používat. V úterý na základě podnětu, který jsme obdrželi, jsme zjistili, že stavebník napojil prodlužovačky, kabely na tuto přípojku. Zápisem do deníku jsme ho informovali, že nesmí užívat a zakazujeme toto užívání. Stavebník akceptoval, pochopil, že pochybil. Dneska jsem tam byla osobně kolem poledne. Místo užívání přípojky byl na místě instalován diesel agregát. Stavební úřad informoval stavbu o tom, že diesel agregát nemá zřejmě tolik hlukové, že je hlučnější, aby provedli opatření, aby byly dodrženy hlukové limity. V tuto chvíli tedy probíhá zařízení staveniště, které realizuje oplocení, aby bylo vyhověno podmínce stavebního povolení. Začátkem roku, tak jak pan místostarosta Budín říkal, probíhalo několik jednání, některých jsem se i já zúčastnila, a zde bylo dohadováno, že stavebník neplní právě podmínku stavebního povolení a právě z iniciativy i pana Formánka bylo dožadováno, aby ji stavebník splnil. Stavebník tuto povinnost splnil tím, že požádal stavební úřad o umístění zařízení staveniště. Stavební zákon je koncipován tak, že pokud dodržíte určité parametry, podmínky a zásady, které v něm jsou absolvovány, můžete požádat o to, co tam je napsáno. To znamená, že stavebník požádal o umístění zařízení staveniště formou územního souhlasu. Dodržel tedy to, co zákon říká. Jestliže je oplocení více nebo 2 a více metrů od hranice pozemku, není třeba souhlasu sousedních pozemků a staveb na těch sousedních pozemcích. Stavebník toto předložil stavebnímu úřadu, předložil i další podklady, které jsou nutné pro vydání toho. V základě těchto podkladů, které byly v pořádku, vydal územní souhlas. Nejedná se o řízení, jedná se o opatření. Nemůžou být tedy účastníci řízení, protože to je tato forma a zákon ji připouští. Ano, já děkuji za shrnutí, za technické shrnutí paní vedoucí stavebního odboru. Vzhledem k tomu, že jsme už o 20 minut přesáhli dobu určenou na vystoupení občanů a interpelace, tak v této chvíli tuto část končím a na interpelaci, která byla tady přednesena, tak samozřejmě odpovím v řádném termínu a písemně. Co se týká dalších vystoupení občanů, samozřejmě máte na tato vystoupení právo a toto právo máte na konci dnešního zasedání. V téhle chvíli prosím, abychom pokračovali v bodě 11/22, a to je záměr a založení zapsaného ústavu. Pokud si správně vzpomínám, viděl jsem tam ještě 2 přihlášené, ano, pan inženýr Frelich.
Takže prosím. Dobře, pan inženýr Frelich mě požádal o přestávku za klub ODS, takže prosím, půlhodinová přestávka.